Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Borderlands 1 Enhanced edice Game of the Year. Doufám, že se vám video bude líbit. Nezapomeňte hodnotit, hlavně komentovat, jestli se vám to líbí. A doufám, že si toho videa zase užijete, takže enjoy. Aktuálně musím skočit do auta. A kde to pokračuje? Ukaž mapu, ukaž. Mostem. Celkem asi rychlej úkol. A tyčníky hnedka dva. A trivia. To použít jde. A to je jenom odchod, jasné. New Haven, Old Haven. A já tu je. Nic zajímavého. Škoda, škoda. Tak tam vyhodíme tady ten Aušus. To je nemáci nebo ne? Bandit Journal. The Corps. Triky. A jo, ono už se to spustilo zrovna. Jasné. Ale já chci tohle. Ty klíče můžu sletět hnedka potom. Okay, už je to veselo. Abych se ještě mohl trefit. Ok, do hlavy a nedá o to nahyb. No. Jsem se jenom blbě trefil. Ach to jo. To asi nemá ani smysl brát. Píšivý věci. A jo, je tam na vrchu co si. Diminishing returns.
Jsem rád, že mám vyšší level. Je to až tak moc nebolí. Dobře, beru zpátky a mizím. Ta mínus, dobré. No. To tu máme, kde to máme? Kaž to. Tak já nevím, nevidím tady nic. Apartment district, no. Ale... Že by to byl nějaký vstup. Zrovna nevidím. Tady zrovna nevidím. Aha. By to bylo někde nahoře. Minus. Dovaj. Chce dostat nahoru nebo? Tady mám. Jo, tam to sype. Satisfaction, no. Jsi někde pode mnou, co? Tam seš. Ty lumpe. Žbanec, co to tady po mně chce?
Tady fakt nic nevidím. A jsou vevnitř a nic. Takže to není ono. Kopaň tam hodit můžu. Fakt má junky rough trap. Vezmu ty klíče zatím. No waypoint a... No tak... Proletím ty klíče a třeba... Přitom splním něco a jistám toho. Jasný, tureta. A zmizela je s ním. Tím líp. A je to tu tyčku, když se schovám. Herdek. Budu muset dát aj něco do té sniperky, ať se mi tak neklepe ta muška. Já tam si. Je schovaný. Gatling. Aha, dobře. Krásně schovaný, takže tak. Máš. Tady se dá taky vylézt. No, vzhledem k tomu, že tu nic není. Aha, OK. Tak to se ještě nestalo. Už dlouhou dobu. Jo, tam ještě... Jo, ještě tady z té strany. No, pojď sem. To ještě sype. Tam je... Tam ještě zůstal život. Minus. Minus. A ty seš teďka, kde tam jsi. Nevystrčí tu hlavu. A nevystrčí, tak nevystrčí. Dávaj to sem. Zajímá. Zelená, kde je ta modrá, co tady spadla.
Dávaj. Tak, snajpa plná munice. Tak tady ne. Tam to přeskočit ne. Kaž. Úplně opačná strana. Dobře, tam kde to začínalo, tak třeba tam to končí. Umpare. Si dám tohle 484. Je to slabší. Pěknýho pro mě, ne? To je nahoře a nebo dole. Doběhneme. Je ten vykřičník vůbec, tady se něco otvíralo. Tuto je. Tady je ono. Aha. Takže to bude asi... Ten bráku nevidím. Možná ještě nade mnou. To je divné. Laptrap, ale. Já tady nikdy upřímně laptrapa nevidím. Takže tady v podkovým koši. Ty chcípni. Dávaj. Zajímalo, jestli se tady někde dostanu navrch, ale... To není vidět, že by to bylo někde průchozí. Think so. Okay, možná tam bude klaptrap později. Teď?
čert, vy. To neukazuje navrch dolů nic. Takové těžko říct, no. Tady to otevřít nejde. Nahoru se nedostanu, neleží tu, takže možná je to bugnuté, možná tam bude později. Čepy. Nebo je to v podzemí. Tož. Taku, jeden. No vědo. No. Tam by se mělo dát nějak vyskočit. Skočit. Tady těch schovávaček je povíc. No. Čert vy. Tak jdem dolů a pryč. Bedinka. Zase jenom nic se dobře. A to, jo, tady to je. Bandit. To je šfont. To mě táhne za úplně kam jinam, no. Takže to nic. Shut down for smoke signal. To jsou tu kurzové signály, ale je to zase zobrazené tak. Teda prvý signál jeden je tady. Je úplně mimo. Prvý žádný kouřový signál. Že bych to viděl, kouřový signál se zjist nedá. Bestia doma. A, tam je. Jo, stoj. Mm-hmm.
si robí srandu. Cipni. To se skama pomyšlí. Asi nějak rychle ho ještě respawnuje to, ne? Tak já tady konkrétně žádný kurzový signál nevidím. Signály jsou někde, ale ne tady zrovna. To je tohle. Já. Dobře, vy signály tamhle někde. Co si hoří, ale to bude asi on čo. Akrát blbě ukazuje na té mapě. Řádek, kam se schováváš? Tady to dej mi, no, ale... Zádi mi lezou dozad. Nikam. Tak. Zahodíme zelený. A pobereme modrý. Bože, tu je to lootu. Dabaj, munici. A, kde seš, tam seš. Tady sekám, o co si. Já to seru po cem s metku jeden. No. Tak a teďka. Mě se teda uhasit. Něco. Jasné. Takže to fakt reálně blbě ukazuje na té mapě. Dobrý, tenhle kouř by byl. Přede mnou je další kouř, tady nalevo nic není.
flaška. Tak já jsem se to odpálil u sebe. Já jsem to tu vyzabíjel. A claptrap. Okay, no. Dobrý, ale tohle. Kde je vůbec sad, flat? Stojí se mě stejně taky, že mě do pryč. Junkyard. Pěkně. Oh. Hej, to hoří. Jsem byl a nechal jsem to tu ležet. Dobré. A další dým je tamhle. Odevzdání je v New Havenu, ok. Tak proč ne? A stejně by mě zajímalo, jak se dostat tady k tomu vykřičníku. A fakt, že jo, teď už tu je. Takže já jsem fakt musel splnit toho claptrapa tam v té pasti, aby se mi to tu otevřelo. Takže jep. Dělej. Tak pryč. Tady někde bude na claptrapa repair kit. Oh, full, ok. Je tady nahoře. Tak a op. Je tady něco pěkného. Dávaj.
Tohle vezmeme speedem. Jo, špatná strana. Ale... je tady aspoň obchodník, takže... pryč. To je všecko volné místo hned. Tak. A tím pádem teď už můžu do New Havenu. Že to tam rašneme. Dobře, tak ne. Jo. Nerašneme. Dobře. Pizza. Kdy někde tady? Dávaj. Tak. No, a New Haven. Hlup. Jsme tu. Už zbývá jenom odevzdat tady questík. A vyzvednout si odměnu, takže co nám dáš? No, nic extra. Něco, co používat stejně nebudu, protože na ty pistole nejedu. Každopádně zůstávají tady dva questy, hlavní příběhovka, takže příště začneme tím vedlejšákem. A dámy a pánové, tady to aktuálně pro dnešek zapíchneme. Doufám, že se vám video líbilo, hodnoťte, komentujte a na viděnou zase u dalšího videa.